Zdraví vás Maldru dalšího pokračování Assassin's Creed Origins, konkrétně z jeho prvního velkého DLCčka The Hidden Ones alias Skrytí. V předešlém díle jsme dokončili tak nějak, řekněme, vedlejší úkoly, a i když dělali jsme i, řekněme, ten hlavnější, kdy jsme kosili druhýho pobočníka, a máme tady Skarabovy stíny, ale ty bychom si udělali pozdějac. Já bych se teďka vydal sejmout tady třetího pobočníka, a i když o něm tady zmínka není, máme najít jenom spojku a promluvit si s ní. V úkolu, který se nazývá Zapadající slunce, a ta spojka čeká vedle Amen Meseovy pyramidy. To je příšerně přes jazyk, ale OK. Každopádně, než tam dojedeme, nezapomeňte hodit palec nahoru, vpravo dole dát odběr mému kanálu, vedle odběru kliknout na zvoneček, abyste nepřišli o žádná moje nová videa, dole v popisku pod videem je odkaz na moji facebookovou stránku, kde veškeré info o natáčení a kam též vkládám nová videjka. No tak pyramidu rozebírají, ne že ji staví. Jo, tak rozebírání je v pohodě, prostě pustí tady shooter po těch kládách dolů a nazdar. Tak, Senu nám řekne, kde je naše spojka. To je trošičku níž. Tak si trochu zaskáčeme s koněm z pyramidy. Tak, a heleme se, to vypadá jak nějaký ambush. There you are. Oh gods. Glory and heroes are all that a people need. It makes life livable. Bayek, our hero. Just in time. We are planning our raid on Tamos, Rufio's mason. Is the one leading this pillage? Yes. The temple will be gone soon. The pyramid as well. Tamos does not care about Egypt. No, koukám, pyramida ta už je totálně rozebraná. He has employed Nabateans to carry out his sad work for Rufio, a soulless waker. He would give Amun to Rome as a slave if he could. The people need monuments and sacred sites. If they disappear, the people's spirit will be crushed. They will remain if we kill this Tamos fast enough. Přesně tak. Máme se dostat do Amen Meseovy pyramidy. This is our best chance to kill him. Away from his camp. We must take him now. If we kill him, we will be seen as legends. Tak fajn. I will fight beside you with all my heart. Shh, quiet. Stay focused. Otázkou je, kudy se dostaneme dovnitř. Něco mi říká, že tak, že vystoupáme až nahoru. Romans are all around the pyramid. Faithless bastards. Aha. Takže ono to bude ještě docela sranda. Hlavní vstup je tamhle ve středu. A samozřejmě ten střed je celý obklopený Římany. Mají tady prostě s nějakou svou državu a... No, tohle nebude vůbec easy. Jejda, jejda. Ale tak tohle naštěstí nepatří vůbec k té pyramidě. No. Nevypadá to zas tak tragicky. Když se na to tak podíváme. That looks like trouble. No. Tak to přesílíme. Využijeme toho, že noc. Tak, sakru. Viděli jsme kapitána. No, kapitán je na hadry. Kam lezeš? Snad nejdeš zapálit oheň, to na to zapomeň, frajer. Nastražíme tady pastičku, kdyby chtěl někdo zlobit. A mezi tím se postaráme o zbytek. No vida, tady bude strašně moc pokladů, úplně to vidím. Tak fajn, jdeme dovnitř.
Nebudem to nějak zdržovat. K sakru. Tohle by byl úkol, tajemství prvních pyramid. Který jsem samozřejmě točil. Hodil by se na to úplně suprově. No, vzhledem k tomu, že to tady rabujou. Nechápu, proč tady jsou ty pavučiny. Jo, to je dobrý ve jmenu. Gamelot! No, takže Gamelot je na hadry. I'm okay. There's a secret passage down here. Huh. I should join the hero. Jo, to bychom měli, nicméně tady máme ještě dost tajných chodbiček. Takže já je chci prozkoumat. To za prvé. Oh, tady se dá jít ještě nahoru, bože bříku. Aha, my jsme přišli tadma. K sakru, tady toho je zase. To je otřes. Člověk neví kam dřív. Tak si musíme udělat nějaký systém. A pěkně to tady všechno pobrat. Tady to vypadá jako cesta ven, což se mi dvakrát moc nelíbí. Jdeme zpátky dolů. Teď bych se vydal tímhle směrem. Jo. Tady je totiž skrytý pokládeček. Jo, jo, jo. Moc pěkný. Uhlíkové krystaly, no tak ty samozřejmě chceme. To jsou věci. Jo, tady je další tajný vchod. Fajn. Tak hlavně, že jsme se sem dostali. Měli jsme na výběr. Buď se probijeme přes tábor, anebo najdeme nějakou, koukám, trošku víc asasínskou cestu. No, to je jedno. Každopádně semka do tohle průseru bychom se dostali tak i tak. To bylo těsný, dívím se, že si nerozmázil ten sloup. No, máme tady hromadu pokladů pod vodou, takže pozbíráme, co se dá. Hromada skrytých pokládků. Ale proč jenom fialové meče? Já bych chtěl nějaké jako pořádné. Víte co? Něco, co by za to stálo. Za tu námahu tady. No nic, jumpneme zpátky. Myslím, že je na čase se zase potopit a vrátit se zpátky. Pobereme ten bordel tady dole a a kde ten ocas? Tady nahoře určitě, no jasný, už ho vidím. Tady se dá vylíst. Amazing, isn't it, Bayek? There must be a pharaoh buried down here. A hidden chamber of our ancestors. Magnificent, isn't it? Check for treasure, more of it, to fund our cause. Koukám, tamhle dole jsme něco nechali. We should leave and get Thamos. That is our priority. Tak, prolezeme škvírou. Pojď, můj drahý příteli. No, budeš si muset trošku zaposilovat sám. O, už ho tady máme. Tak fajn. Co to tady je? What is this? What were they constructing down here? We will need to find a way through. Zdá se mi to, nebo tamhle to vzadu vypadá jako nějaký high-tech brnění. And what of this pyramid? A failed venture of Tahakas in honor of the pharaoh Amenisi. Legend has it a sacred rock fell from the sky. Tahaka was seeking shards from this rock. Rumor has it they are stored in this pyramid. How I would love to find them. Haganu calls them the Shards of Star. A blade made of these shards would make its bearer very powerful. Aha. I would love to see you wield such a weapon, Bayek. These shards cannot fall into Roman hands. Tak.
vylezem nahoru, alespoň doufám. Bájekovi si moc nechce, protože to líní ve jméno. Takže jak to bude? Tady budeme muset zase hrát nějakou tu hru s těma závažíma. A kam se dostat? Jo takhle, tady nahoru, tak to není problém. I cannot climb like you, Bayek. Help me get to such great heights. Jo, máme mu pomoct se dostat do výšek, tak to je krásný. Nebo se na ně jednoduše vyprdneme a půjdeme solo. Jo, takhle, co bude fachat. Jo, už rozumím. Už vím, my musíme hodit tolik šutrů, aby to prostě šlo dolů. A pak to... Tak, ona to stoupne. Aspoň pokud to není úplný vemeno. Tak co? Jdeš? I'm ready, in place. Tak, to je krásný, že seš na místě, ale já teďka musím udělat protizávaží. To znamená, že tamhle nahoře, jo. Tady nahoru musím zase hodit třeba tohle. Což je trošku těžší záležitost. Ježíš, ono to spadne dolů, no to si ze mě děláš. No nic, no. Jsi možná malinko podělal. Ty bro, my můžeme šplhat i s tým? Tak to je docela dobrý. No ono by to hlavně chtělo... By the gods, it's working! I'm rising like the sun! No, ono by to hlavně chtělo oddělat teď tady ty... Tady tahle ta závaží. Tak, teď by ho to mělo dostat úplně v klidu nahoru. K sakru, furt nic. No, to je bohužel ten jeden. No, tak to udělám jinak. Já tyhle ty kvádříky použiju ještě sem. Dělej, vem to. No. Že by mi to dvakrát pomohlo se říct nedá. Ježíš, počkáš, teď my máme tady ještě jedno. Aleluja. A nebo to udělám tak, že tady prostě budu stát. A v momentě, kdy on sleze tamhle nahoře, tak já za ním jdem. Šup, skákej ve jméno. No, sláva. Tak jsme vyřešili tuhle tu hádanku. A teď honem frajerským skluzem, to je ono. Trošku si tu posvítíme. Co pak to tady je? Jo, to jsou ty tři. Bacha, procházím. Snakes everywhere. My father died from a snake bite. Come on, my Senny. These snakes remind me of Apep. I have fought Apep before. Jo, háďátka, s něma jsme už bojovali. Dostaneš headshot, tady je někde další. Někde to tady zčervenalo, ale kde? Tady je had.
Zdá se, že frajer se o ně dokáže postarat celkem slušně. More junk in our way. Not a problem. So Thamos serves Rome. Yes, I'm sure he works for Cleopatra even. Rufio is Mark Antony's general, and so they all defer to that savage couple of monarchs. None of them can be trusted. She is the rightful ruler by blood. Her dynasty is ours too. Many Nabateans believe in her. Do you? I would like to meet her and decide. See her so-called divinity. But you have, isn't that right? Yes. She does seduce the hearts of the people. But her dynasty is one of dust and betrayal. Stay on the platform. I will make it rise. Tak, čeho docílím tímhletím? Ty blbče. Měl jsi zůstat na platformě. Já nevím, co je na tom tak složitýho. Když ti řeknem, zůste na platformě. To znamená, že na té platformě k sakru zůstaneš. Ach jo. Nejlepší je, že já prostě vylezu úplně s přehledem. Ale to ve menu. Ani náhodou. No a čirou náhodou jsou tady zase nějaký pokládky, takže... stane, když tohle dostanu sem konc. Abych to vlastně mohl zhodit, že jo, jestli se nepletu. Když to zhodíme tam na to, tak ono by ho to mělo teoreticky vyvíst až nahoru, ale... Přesně tohle se mělo stát, jenže on se tady bugnul, blbec. Tak já si myslím, že to budeme muset resetnout, protože Bugisoft se předved. A uvidíme, kde je poslední checkpoint. Stay on the platform. I will make it rise. Dobře, zdá se, že na té platformě už je. Ve jméno pitomí, ale... No teď se uvidí. Teď se uvidí, dámy a pánové. Poklady máme zebraný. A jestli ho to nevynese nahoru, tak se normálně nasere. Jo, tak to má být. To je vončo. Dobře, frajer je tam, takže my můžeme v klídečku vyšplhat. Měli bychom ho trochu naučit. Bajek! I think I may have found the shards of star! What have you found? A scroll, Nick! Not the secret objects I was hoping for. Let's get out of here! Dobrá.
Jdeme dál. Our troubles are not over. One more battle before we are free again. Jo, jedna bitvička, než budeme opět svobodní, tak fajn. Best not to draw attention here. Senu není dostupná, takže je tak nějak budeme muset. Hey. You will pay, corpse. Dobře, posílení číslo 2. Není na to použít jejich vlastních zbraní k tomu, aby jsme je zneškodnili. Jo, ty seš měle nějakej Shaolin. Nebyl dost hbitej, hold. Co se dá dělat? Kořist berem a tamhle jsou dva frajeři, doufám, že mi nezabijou kámoše. Nechtěl bych to znova. Nechtěl bych to mít reset. Jo, oheň, nádhera. Hlavně bacha, abych si nezapálil tu loď, to by byl průsek. Skiz ho tady dořezal, frajera. No, tady nahoře se něco nachází. Takže tam vylezu. Dokonalý úkryt. To je krásný. Už tady máme aj senu. To je krásný taky. A mě teď zajímá jenom jedna věc. Dozbírat tady ty pokládky. Další tři uhlíkové krystaly. Krása. Což mi připomíná, že... Jo, on je tady. Máme s ním promluvit. A ještě jsme neudělali jednu věc. To, že jsme se nepodívali na schopnosti. Dáme si tady únos. Už nám zbývá jeden jediný talent a budeme mít kompletně celý strom, dámy a pánové. To je naprostý luxus. No a potom samozřejmě vybavení tady máme. Máme tu nátepník, takže ten si určitě vylepším. Tuhle tu pravou stranu už máme komplet. Toulec je kompletní, pak už jenom skrytá čepel a stabilizační rukavice. No, skrytou čepel, popravdě. Ne, že bych ji tady nějak extrémně využíval. Spíš budu šetřit na ty stabilizační rukavice, abych měl co největší damage lukem, protože víte co, jsou teďka subekovy zkoušky. Nebo zkoušky bohů každou chvíli. Anubis, Sobek a Sechmet. Prostě potřebuju velkou damage. It means nothing to me. Perhaps you can learn more from it. I will get the rebels at my outpost to lead the attack on Tamos. Too many innocents may die. I will do this alone. As you wish. Rain upon him like the soul of the sky. A mysterious poem. Later I will explore the Temple of Thoth. Thoftův svitek. Nut bohyně noci plivla a na zem dopadla ohnivá koule alias meteorit. Nebeský kov silnější než silný, překovaný na dvě jasné díky ptahem, bohem výhní. Ptah se zeptal Rea. Kam je mám schovat? Světlo ti ukáže cestu, řekl Rea. A Rea mu dal nádobu na světlo. Thoftův křišťál. Tento křišťál zanesl do Thoftova chrámu a obalil ho kořeny stromu života, zrozeného v jeho chrámu, který nenajde nikdo nehodný. Ale my jsme hodní. Já si myslím, že jsme určitě hodni najít toto místo. Tak, máme vyřešit záhadu. Thoftova chrámu. Ovšem, musíme ten chrám prvně najít, že jo? A, Thoftův chrám je tady.
dobrá. A jestli se nepletu, tam byl svitek, který mi říkal něco, že polední stín vrhne, nebo ukáže pozici. Jo, takhle. Teď je ale noc, to je docela blbý. Vyřeš záhadu Toftova svitku. Světlo ti ukáže cestu. Nádobu na světlo Toftův křišťál. Tento křišťál zanesl do Toftova chrámu a obalil ho kořeny stromu života, zrozeného v jeho chrámu, který nenajde nikdo nehodný. Strom života je tady. To znamená, že buď musím být tady nahoře, anebo musím jít semka dolů. Takže mi něco říká, že tamhle je nějaká cesta. Jo, vidíte to tam? Zkusíme to zapálit. Sorry. Oh, shit. No. Tohle už je mnohem lepší. Jo, zase jsou tady sluneční paprsky, který nám... Jo, tam vlastně chybí ta špička, jestli se nepletu. Takže my ji tam musíme umístit. Tak to je... To je vymakaný. Umístíme to na vršek věže a... Pravděpodobně možná při nějakým poledním sluníčku, nebo to je jedno. A když tam ta borka, o který mluvili, byla bohyně noci, že jo, takže... Když trošku sebou hejbnu, tak... Ještě jako noc je. Jo, ono se myslím stmívá, tak to je dobrý. Ečko položit, uvidíme, co se stane. Ulala. Ulala. To je přesně to, co mi tady chybělo, tyhle interakce s první civilizací, které byly vlastně v předešlých asasínech skoro pořád a tady docela chyběly. Tak, vyřeš hádanku. Světla křišťálu. To je jednoduchý. Jo, podle mě tohle někam ukáže. Ale nevím kdy a kde. Potřebuju teď konc. No to vrhne někam sluneční světlo a podle mě tamhle z té špice někam. Takže já teďka udělám to, že poženu čas. Wow, žene se nám nějaký mráček tady. Takže by to byl nakonec měsíční svit. Měsíční svit nám ukáže cestu. A proč já tam lezu jako ve menu, když se tam můžu v podstatě portnout? Nějaký odlesky tady jsou, koukám, ale... Popravdě jsou teď trošku zmatenej, dámy a pánové. Jo, tady jdou vidět nějaký... Řekněme světelný. Co si ale.
Zkusíme ještě jednou popohnat čas, ale... Nevím, zda to k něčemu bude. Jo, já jsem to vlastně popohnal jenom k půlnoci. A teďka to bude od půlnoci k svítání. Pozor, poblíž je skarabův stín. Jo. Přesně, teď mi to tady ukazuje... To, co potřebuji, aby to ukazovalo. Dobře, tady nám to ukazuje na jednu zeď. Tady nám to ukazuje... Na šulínka tady toho borce. Nachte, Hohenhirt and Berg. Aha. Nebo tady ta socha má být? Trošku to nechápu. Jo, už to neukazuje na zeď, ale tady na tu sochu. Počkej. Tady jsou pavučiny. Možná musím odstranit ty pavučiny, aby... jasný, pohyb. Jo, a já potřebuju, aby to začalo svítit. Jasný. Ale trošičku lépe. Trošičku... Přesněji. Opravdu to seřízení musí být perfektní a precizní. Jo, to bude ono. A teďko musím vzít druhý zrcadlo. Jo, tamhle máme ještě pavučinu, tak ty se musím zbavit. A máme to. Hele, Micka už tady čeká. Ah, there. Beneath the tree of life. A path has been revealed. Výborně. Výborně. No k sakru, tady je zase pokladů. To je děsběs. I have never seen such swords. Made of the strongest iron. And have not rusted in all the ages spent under this tree. No, to je opravdu nádhera. This must be the treasure Thamos is searching for. Zas tady máme nějaký nezácný. Tak fajn. Kobry jsou dole. Musím opatrně. Akorát ji provokuju. Paráda, uhlíkové krystaly, to je přesně to, na co jsem čekal. To znamená, že si můžu vylepšit i ty stabilizační rukavice. Počkat. To mně připadá spíš jako úniková cesta, to se mi nelíbí. Náprně potřebuji vzít ty meče a... Tady je sranda, že ta kobra, když vás kousne, tak to je prostě... To je finish.
No, zebere vám to jakoby jeden slot kompletně zdravý. To máme pořádný sekáčky na maso. Úlomky hvězdy, 8000. To v to vyčepele. Že bychom si je zkusili, jen tak for fun. Stejně nic lepšího teďka jak z kontaktních zbraní nemáme. Takže... Bude z nás Dagger Master. Tak jo. A tohle vypadá na cestu ven. Paráda. No a co teďka máme za úkoly? Zapadající slunce, hlavní úkol a pak samozřejmě skarabovy stíny. Najdi Ptahmose a zavraždi ho. Heh, jasný. Ale toho neřáda si necháme až na příští díl. V tomhletom se s vámi rozloučím. A u příštího pokračování s Assassin's Creed Origins, konkrétně s Hidden Ones, alias skrytých, se budu těšit. Čau.